opouštím domov a vyrážíme s bandou směr Bouzov. A to není ta banda. Co? Výzlava. Že ty jsi ještě dopil večer ten rum. Prostě ho. Teď cyklostezka skončí, ne? Co jsi to naplánoval? Tak se zeptáme, jestli jdem dobře na Bouzov, ne? Za chvíličku bychom měli vidět Bouzov. Jestli mají točenou, dobře mi ta ruku vzále, jak jsem to tahal. Vážení te pravo na hodně potřebu. Tam asi to je nějaký průměr, ne? Aha. Lukas vědí, ne? Krásně bere, víš? Jo, jo. Měj taky do zady, nebo co? Jo. Tak opouštíme Bouzov.
kámoška. Zase doma.